Tak jsem to ocenil a říkal jsem si, to je boží, budu týden sám. Tenku Ačko, Bčko, choleru, Marika měla. Ceremoniálu 54. Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary. Kraj Ecolite a statutární město Karlovy Vary. Opět pozdravil další sympatickou tvář. Thank you.
это кокос. Да? Это кокос, а туда Бехерев плюет. Хочешь? Нет. Jak už kří na pažích, ani kdo čas nestratí, jako lék schladí. K tomu hlavnímu, co se tady dnes vidí, a to je hodní přebírka, která nás zakluje. Společenství Volkswagen, Intertek a Aken, Nespresso, Culinari, Cigaret, to je to všetko, všetečka má ten spek.
OK, spím, jak mám hrubý kar. Strašné! Strašné! Čo? Pávě!